Ježiš, to je vůně. Oh, to je takový to, to je takový to, takový to vyšaký, takový to čínský, takový to ryze čínský, chápeš? To bude taková ta černobílá obrazovka předtím, víš co, taková ta. Zdravím z černobíla. Čau, já jsem Honza a dneska je tady se mnou Zuza. A dneska to bude tajská ochutnávka. Takže máme tady tyhle si mangový tyčinky. A ještě tady banánový tyčinky. Takže máme tady pět příchutí z těch želíček, což je růžová, oranžová, žlutá, bílá a zelená. A příchutě, nevíme. Ale je to tady napsané. Třeba hádám, takže. Takže tak, a můžeme jít na to. Takže co ochutnáme jako první? Nevím, tak co to je? Já bych dala tady tenhle sem banánek v čokoládě. Jo, Zuzi? Tak jo, no. Takže to otevřeme tady. Nice. Ještě tady? Ne, takhle. Se už otevře. O, takhle. Máme takovouhle ještě takovýmhle v jednom sáčečku. A když to otevřeme. Takže jsou to taky, voní to fakt docela po banánu, po tom sušeným banánu, takovým tom, jak se dává na takový ty plátky. A je to celkem hustý. A vypadá to takhle, ty jo, to vypadá docela hustě. Když to dáme na kameru, je to vlastně takováhle tyčinka, která je vlastně tím politá. Vypadá to... To hrozně voní hezky. Voní to fakt hezky. Banánem, no. Tak ochutnáme. 3, 2, 1. Mám se je fakt dobrý. Jo. Na to jako, takový ty banánový milkshakey. Dobrý, co? Mm-hmm. A co mi fakt chutná. Nebo banánky v čokoládě. No banánky v čokoládě úplně, je to silnější než banánky v čokoládě. Není to tak umělý. Takže tam vážně cítíte ten banán. A abyste to jenom neviděl, jak to žerem, tak jdem ochutnám další. Tak to I think it was terrible. Tak já to vezmu tak. Tak. Nice. Jo, tohle je zase takový kyselý, si čuchni. Takový kyselý, já ti tady dám jednu. A. Ty máš. Je to takový zase hodně, tak jdem. 3, 2. Jo, cítím to mango. To mango? Tam jde celkem dost cítit, ale asi tam ty byly lepší. Jablky. On se je takový, je to hodně mangový a jestli znáte takový ten pocit, jak se ti to nalepí taková ta vrstvička na patro. Takový to, nevím u čeho to je, ale víš co, takový to, když se ti ta vrstvička nalepí na patro. A asi další si už nedám, u těch banánových bych to... Je to hodně sytší a tak, takže se přesuneme teda na to další. Dostali jsme tady 3 kapy zadarmo, to se vyplatí, tady jsme 3 kapy zadarmo. Takže jaký dáme? Bílý. Dobře, dáme si bílej, takže to otevřeme. To nejde otevřít. To se takhle vezmeš už. A je to celkem těžký. Těžký to otevřít, ale... Já už to mám. Ježiši, fuj, na mě to úplně vylezlo. Je to úplně takovej kvabradavice. Jo, to je liči. Jo, má to vlastně hodně konzistenci, jako prostě liči normální. Takže my to asi nějak vyšoupneme do... No nějaký ono. Takhle, jako... A jak si to dám? Takhle, prostě já nemám takhle to... Tak ono. Jo, to je máš tam kousičky? Tam je to. Jsou tam kousičky toho ovoce. A celkem to i fakt chutná, no, jako to ne. Liči. Je to fakt to liči. Já bych to řekla. Ale to je fakt docela dobrý. Tak, odpadky zase hodíme tam. Och, och. Och. Takže co? Tak, dál si dáme... Já nevím, tak teď ty vypadá. To zelený. Koukej, tak je to nahnete, a úplně to tam drží. Jo, takže tam je jako vyjímač. Nebo by bylo hustý, kdyby se to
by bylo prostě žele, jakože žele v ten prášek a prostě by si to udělal. Tak, jo, ale ne? Ono to vážně je úplně jako sliz, prostě já bych řekla, kdybych na to měla šát, že to je prostě sliz a počkejte, já to takhle obrátím. A koukejte. Takže to tam pačvachta. No, no. Takže... A já bych řekla, že to je prostě sliz. Kdyby jsme měli něco jako zavřenýma očima a poznat, co to je, tak já bych řekla, že má prostě v ruce sliz. Tak prostě je to úplně jiný než normální žele. Tak, tak jdem. Taky mokřejš. Tak jdem. Tři, dva. Normálně kousky. Já mám taky ty kousky. A je to podle mě to, to jak se to řekne? Nevím. To víno podle mě. Mě to chutnalo stejně teda jako ty liči. No mě ne. A podle mě tam byly jiné kousičky. Tak já bych teď dala tu jahodu, protože že dobře, jo, taková čeho. No, asi jahoda, jenom no. Jahoda. To, vám sobě... to je jahoda, to je jasná jahoda. Mně to přijde jako ten jogurt jahodovej, víš co? Takový, to je úplně ten jahodovej. Woohoo! Jo. A zase tam máme ty kousíčky. A my vždycky jeden velký kousek. Jsou v tom prostě kousíčky plné toho sušenýho, nebo prostě... Jak prostě jsou v tom ty kousíčky toho ovoce? Jsou tam vlastně kousíčky toho ovoce. A to to dělá takový... To není jenom takový prostě... A vypadá to trochu jak takovej, takový klobouček takový. To je džuba stejně jako to, to zelený. No tam za tou kamerou máme úplně bordel hrozně velký. Jo, je to praska. Já nevím, co by to mohlo být. Nejvíc chudnalo z těch želí. Nice. Co ti nejvíc chudnalo z těch želí? Mně asi nej... Já nevím. Já si to liči. Mě, no, to je takový jako, že mně asi nejvíc taky chudnalo to liči, protože ono je takový prostě... Já nevím. Je takový... Takový normální, jakože ty ostatní byly jakože... Až moc takový příchuťový, nebo takový jakože, tady to je takový normální žele a jakože trošku z příchutí, že jo? Jo, takže já bych to teda tady ukončil, mějte se krásně, půjdeme to tady uklidnit a takže mějte se krásně a čau! Zuzi? Čau!